Láskli. Ještě tu ten, ty vám musí být poslední na téhle šichtě. Ty vole, dědek. Pane! Je doma někdo? Asi ne, no. Tak dík, mám večeři. Pane dneska hraju. Mě červenou mi tam debila. Červená, aspoň, že tady zatáčím. Moped zaparkujem. Teď má ještě odpolední šichtu, o můj bože. Tak, u kasy a jede. Či, mám na něco chuť, brasko, no tak. Či někam dojedem. Či řidičák nepotřebujem, jedem. Či radio. Jo, brácho, to je ono, to je ono. Či zelená jebat červený, jedu prostě. La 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 la. Či kurva, kam to jedu, to je jedno. Či červená švůkáčko, či tank, to je jedno jebat, jeden dál. Či kurva, to jádí drifty na ty koleji. Či tady někde určitě byl ten stánek. Či jo, tady to je, či mám hlad už. Či peníze nemám, jsem chudé, jebat, všechno. Či ohni s tím, ohni. Či zaparkujeme VIP místo. Či to je ono. Či dveře mi upadly, to zaplatí ten blbač. Či dobrý. Dobrý den, co si dáte? Či všechno všude mi dej. Či došel. Či dáš mi všechno zdarma. Nemám, když tak, kdybych, tady mám jednu pizzu, ale to byste mi musel zaplatit. Či jebat nemá peníze zadarmo, naval dělaj. No to ne jako, Já pane. ti říkám, dáš mi to? No to nedám. Či dělaj. Dej mi Co- to na co? opič. Máš Či do problém? prdele. Dej to sám, dej mi to. Či ty bys hlava dělává, ne? Či debile než to. Koko. A mě srát nebudeš. Zdarma nic. Nikdy.